Alien! Alien! Do držky! Do ksichtu! 1000! Začíná to Do Facebook! tebe! Hajzle! Narvu! Pičo! Viagra! Do držky! Narvu! Přisaje se! Nacpe! 400 let! To bude po držku, hajzle! Čo alien, ty vole, tobě vyroste rozkoučetí plíce! Ten nápor z bruch ti vyleze! Zuby, hlava, rozerve tě! Hajzle! Ochu, to bude strašný, ta bolest, až ti to poleze! Z krulíře! Bude jeden, bude jich 15, ale to ty víc! Nevíš, šichtem prdelí hajzle! Máš ho v sobě, za 20 hodin zdechneš! Pak se ti to rozesere po místnosti! To na tebe sere, budeš v kokonu a tam zhebneš! Šichte! Hajzle, jeden tady pičo! Na stromu! Pičo, on Zecho! pičo, kyselina do ksichtu! Všechno drápy! Hajzle! Ty pičo! A jak to dolezlo do tebe? No rychlý zase viděl! Hajzle, a roste to hned! Ty 2 tlamy! To sežralo kočku! Hajzle! Opa! To vyrostlo jak prdel! Tobě, matce! Pičo, vole! Skrz bruch! Hajzle, ty Vyleze! si to prosápe! Vyleze! Se prosápe ven! Ochu! A ne, pičo! Ale ty to ještě Zakvičí! Ne, ty vole, tu nevyleze, to tě zhlaví ještě navíc! A myšle! No bude smrt! Headbajta! Headbajta, ochu! Ty pičo, tu tebe to nasadíme! Pičo, tady jde, tady jde! Hajzle, jde! Petr! Salec! Alieni! To poleze po stovkách! Z tebe vyleze kolonie! Hajzle, nová rodina vetřelců!